Ahoj. V posledních čtyřech zamyšlení jsme společně procházeli příběh o marnotratném synu, nebo jak bych ho nazval raději, příběh o milujícím otci. Dnes tuto sérii zakončím příběhem jiného marnotratného syna, o kterém ve své knize Boží otcovské srdce píše Floyd McClung. Vypráví o tajském marnotratném synovi, mladíku Savatovi, který opustil otce a odešel do Bangkoku, aby tam unikl nudě venkovského života. Salat tam vstoupil do světa drog a prostituce našel vzrušení a dokud prosperoval, byl oblíbený. Pak ho ale začala pronásledovat smůla, byl okraden a když se pokoušel vyšplat zase nahoru, dostal se do vězení. Nakonec skončil v dřevěné boudě vedle městské skládky. Vzpomínal na svou rodinu, obzvlášť na otce, a na jeho slova na rozloučenou. Čekám na tebe. Bude však otec stále ještě čekat po tom všem, co udělal a čím zostudil jeho jméno. Do vesnice se už dávno doneslo, jaký vedl život. Nakonec napsal dopis: Milý tatínku, chtěl bych přijít domů, ale nevím, zda mě přijmeš po tom všem, co jsem udělal. Velmi jsem zřešil prosím, odpust mi. V sobotu večer budu ve vlaku, který projíždí naší vesnicí. Jestli mě stále ještě čekáš, pověz, prosím, kousek bílé látky na granátovník před naším domem. Během cesty vlakem přemýšlel nad svým životem. Věděl, že otec má naprosté právo nechtít ho vidět. A jak se vlak blížil k vesnici, zmocnila se savata úzkost. Co si počne, když na stromě bílý kus látky nebude? Naproti němu seděl nějaký laskavý cizí člověk a ten si všiml, jak nervózní je jeho spolucestující. Nakonec Savat už ten tlak déle nevydržel. Vypověděl dotyčnému celý svůj příběh a když vyjížděli do vesnice, řekl, pane, já se tam dívat nedokážu. Mohl byste se dívat místo mě. Zabořil obličej mezi kolena. Vidíte ho, pane, je to jediný dům s granátovníkem mladíku. Váš otec nepověsil jenom jeden kus plátna, odpověděl muž. Podívejte se sám. Salat nemohl uvěřit svým očím. Celý strom byl ověšený bílým plátnem a před plotem jeho starý otec tančil sem a tam a radostně mával dalším kusem látky. Pak otec běžel podél vlaku a když vlak zastavil ve stanici, objal syna a v očích měl slzy radosti. Čekal jsem na tebe, Autor knihy Boží otcovské srdce, ze které jsem tento příběh citoval, Floyd McClung, píše Bůh je náš otec. To je jedna z nejnádhernějších pravd, jež jsou v Bibli zjeveny. A já s tímto výrokem naprosto bezvýhradně souhlasím. Dneska je 8. 5. 2020 slavíme Den osvobození. Ovšem zítra, 9.5., to bude přesně 35 let, kdy jsem prožil svůj osobní den osvobození. Osobní konverzi, setkání s Bohem, které mě osvobodilo od toho, čeho bych se sám nikdy zbavit nedokázal. Víte, já jsem spíš racionální člověk než emocionální, ale tehdy, toho 9. května 1985, jsem boží lásku a odpuštěním všeho, co jsem kdy napáchal, zavnímal tak silně, že to jednak úplně změnilo můj život, což vím, že zní trochu pateticky, ale jinak to říct nedokážu. A zároveň to ve mně zbudilo touhu pomáhat poznat tuhle nádhernou boží odpouštějící lásku i dalším lidem. Nedokážu už zopakovat slovo od slova, co jsem se tenkrát modlil, jenom vím, že jsem se v tu chvíli Bohu nějak neuměle pokusil vyjádřit, že bych si přál, abych tohle pomáhat lidem poznávat a prožívat jeho lásku, abych tohle mohl mít i jako své povolání. No a víte, co se stalo? Bůh tuhle neumělou modlitbu 17-letého kluka vyslyšel. Letos je to 28 let, co jsem tady v Plzni pastorem. Rozloučím se s vámi textem, který o tom, kým je pro ně Ježíš napsal a Pavel, ale je to slovo od slova přesně tak, jak to mám i já. A chci vám požehnat, aby to tak bylo i pro vás. Cokoliv však pro mě bylo ziskem, to teď pro Krista pokládám za ztrátu. A vůbec všechno pokládám za ztrátu vzhledem k té nevýslovné hodnotě poznání Krista Ježíše, mého pána. Pro něj jsem to všechno ztratil a pokládám to za hnůj, abych získal Krista. V něm se ositám bez vlastní spravedlnosti založené na zákoně, ale za to s tou, která vyplývá z víry v Krista, s tou spravedlností, jež přichází od Boha a zakládá se na víře. Moc vám přeju, aby tu jednu z nejnádhernějších pravd, jež jsou byly zjeveny, jak to nazval Floyd McClank, že Bůh je náš Otec, který na nás čeká, abyste tuhle pravdu poznali, pokud ji ještě neznáte, pokud jste ještě neprožili, a nám, kdo už jí máme prožitou, přeju, abychom ji nestratili. Jinak pokud chcete, můžete se podívat na krátké video o mém uvěření v Boha, které se mnou před dvěma lety natočili pro projekt Staleté kořeny. Odkaz je v popisku. Ahoj.